My jsme rádi, že pražský fotbalista zase mohl zorganizovat tenhle ten už tradiční dětský fotbalový pohár. Je to již, jak si řekl, 13. ročník a celý turnaj probíhal v několika halách tady po Praze a až dospěl jsem do finále a tady doufám, že to bude úspěšný vyvrcholení toho turnaje. Já si myslím, že to je krásná akce, daří se nám oslovovat další a další školy. Je samozřejmě otázka, kam až to můžeme posunout, protože Praha není úplně nafukovací, ale chystáme takový projekt ve spolupráci s středníma Čechama. Uvidíme samozřejmě, jestli tam najdeme nějakou odezvu, ale to by se nám líbilo, když ne celý Středočeský kraj, tak samozřejmě začít aspoň s těma okrajovýma částma, které do té Prahy to nemají vůbec daleko. Líbí se nám, protože jsme právě ve finále. Cesta byla celkem snadná, mám skvělý tým, takže jsme vyhráli v prvním kole i ve druhém, takže věřím, že se bude klukům dařit i dál. Já si myslím, že bylo vidět, že to nadšení tady, já myslím, že to je věk, kdy ty děti opravdu to hrajou opravdu pro radost a já jsem takovýhle turnaj, jsem malý, tak jsem taky rád jako za školu a vždycky mi to bavilo, když jsme třeba někdy přivezli nějaký pohár jako do školy a potom ho tam vystavili, jak jsem na to byl pyšnej, tak jsem se na to vzpomněl dneska. No.